Lož Bartoš a Vojta Hudeček, vítězný tým Alma v memoriálu Oldřicha Mertina, tedy v závodu VIP dvojic. Pánové, první dojmy, krásné vítězství. No bylo to dneska, letos to bylo horší než loni teda. Jsem sedřený jako kůň. No ale výsledek slušný, ne? Výsledek slušný, no výsledek pěkný, no ale rok od roku horší a horší. Jaká byla stopa, jak byly připraveny závody? No, stopa byla super, horší to bylo s tréninkem, jelikož jsme, musím říct, letos poprvé na běžkách, tak to je opravdu překvapující to první místo. Vidím kameru, tak doufám, že k tomuto rozhovoru pustíme i záběry z této malé kamery. Určitě, určitě, celý závod jsem dokumentoval, takže určitě nějaký sestřih proběhne a někam to zveřejníme. Takže pánové, gratulujeme. Děkujeme. K prvnímu místu. Tak jo, děkujeme moc krát.